Šedý nádech a mě pořád, pořád jenom píchá v zádech. Já vím, že je to tím, že je pondělí. I když se probudím, probudím se. Počkat. Tak tohle prej přináší štěstí. Celý svět má zase modrošedý nádech. A mě pořád, pořád, pořád píchá v zádech. Já vím, že je to tím, že je zase pondělí. Tím, že to dnes není na posledy, co celý svět zamračený zdá se, co vidím svět celý modrošedý. Vím, že za týden to bude zase, já zase se probudím, probudím se. Melicharová je prostá osoba. Vede mi domácnost, neříkám, že dobře. Ale narozeniny musí slavit, jako kdyby byla nějaká komtesa a já Rothschild. Proč se lidi nemají rádi? Proč jsou v lásce nestálí? Kdo na lásku všechno vsadí, ten se čas napálí. Je však třeba začít znova, nenechat se odradit. Dejte prosím na má slova, jinak se snad nedá žít. Je třeba začínat stále znova, i když je s ním trápení. Vračit se radši a nemilovat, to není žádné řešení. Neváhejte začít znova, dejte prosím na má slova, jinak se snad nedá žít. Thank you.
dnešní narozeniny nezapomeneš. To je taky nápad mít narozeniny, když prší. Tak ti tedy, Palče, moc krát děkuju. Tolik štěstí jsem snad ani nečekal. Příště, kdyby měla třeba 20 narozenin, tak to se mnou ani nehne. Byl jsem tak hodnej a dal jsem ti k narozeninám tento dar. Já vím, že to nefunguje, ale to má svý výhody, na to jednou přijdeš. Má filmová. Dovolit. No, jak jsi to mohla dovolit? Je, vy zlobíte, vy zlobíte. Ty šaty jí vypereš. Pane Jonáš, to se vám asi něco zdálo. Tvoje krávy jí zničily šaty. Kdo zase? Krávy tvoje. No, tak dobře. Tak ať si teda ty šaty přinese. Já jí vyperu. A krávám nasekám. Nezavírej ho. Koho? Ten tunel. Já řeknu Karlovi, aby ho prozkoumal. Ale pane Jonáš, ty to je přece trouba. Máš pravdu. Prozkoumám ho sám. Pane
kuchyní. Milovat Anu čistou, dřív než první ušpiní. Jednou bych našel zlato ve svojí křivuli a ta pana by mi za to zlato byla po vůli. Pane Jonáš, máte rád bramborový placky? Jak mě můžeš vyrušovat plackama, když vidíš, že jsem ve tvůrčím rozpoložení? Vymýšlím show, na kterou čeká celý svět. Nevidíte, že pan Jonáš je ve tvůrčím rozpoložení? Nerušte ho laskavě. Za tu osobu. To byla moje sekretářka. To víš, teď jsem někdo, tak musí mít nějakou sekretářku. Já bych vám ji klidně mohla dělat. Ty? Umíš snad psát na stroji? Ne. A ona jo? Ona taky ne. Ale to je zajímavý, u ní mě to nějak nevadí. Koupil jsem si. Melichrová, co bych si mohl koupit? Knot? Nakonec, proč ne? Koupil jsem si knot. Snad mi přijde vhod. Vložím ho. No, teď řekni, kam bych ho mohl vložit? Do krabice. Vlastně do krabice. Protože v té krabici mám roztodivných věcí více, víš? Člověk neví, co se může přihodit a tak je mi líto věci vyhodit. Teda, pane Jonáš, jak vám se to rýmuje? No, vy jste úžasný básník, úžasný. Tak se to nerýmovalo ani Janu Nerudovi, ani Vítězslavovi Hálkovi. Co se mi rýmuje? No přece to do krabice věcí více, vyhodit, přihodit. No teda, já... Vyhodit. No jo, ono se mi to rýmuje. Já mám dneska den, Olivie. Přál jste si, šéfe? Právě jsem dokončil jednu ze svých významných prací. Ověřovací zkušebna je připravena? Samozřejmě, šéfe. Knot, snad mi přijde vhod a vložím ho do krabice. Nebude tam sám, v té krabici mám roztodivných věcí více. Člověk neví, co se může přihodit a tak je mi líto věci vyhodit. Ukládám je tam, kam patří, za rok, za dva nebo za tři budu rád, že je mám. A uložil jsem do krabice rukavice z jelenice, neboť byly obě levý. Čemu jsou ty rukavice? Proč jsem je dal do krabice? To se sice zatím neví.
doufám, ale že mi jednou přijdou vhod. A rukavice stejně jako lněný knot. A ukládám je tam, kam patří, za rok, za dva nebo za tři. Budu rád, že je mám. Už desátý rok schovávám si brod, kterým jsem byl kdysi střelem. Vletěl z vesela a přímo do těla a byl jsem to já a ne jelen. A řekl jsem si, to je ale náhoda, pro jelena toho broku je škoda. A uložím ho tam, kam patří, za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že ho mám. A měl jsem do mamice bílý, po mamice mého nevlastního strýce. A z mincí na mě civí císař jako živý, škoda, že jich nemám více. Ty se nesmí ztratiti, a třeba budou ještě někdy platiti. Uložím je tam, kam patří, za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že je mám. Jak tak roky běží a přestávám být svěží a krabici stěží zvednu. Oh yeah. Mám strach z její váhy, doufám však, že záhy do krabice padnu ke dnu. Až mi čas přinete tuto novinu, lněný knot si kolem krku obinu. A uložím se tam, kam patřím, už se vidím, jak se bratřím, se vším, co v krabici mám. Se vším, co v krabici mám. Nevšeho a pojď, nevšeho a já ti ukážu něco, co jsi ještě neviděla. Víš, co tohle pro mě znamená? Čekárna agentury je čekárnou na štěstí. Byl jsem kdysi úžasně slavný, jeden z největších komiků v Holešovicích. Jednou dokonce o mě psali i noviny, a to už je dávno. Tohle je přece slavná položená božena. Málem bych ji nepoznal, pololoholku. A tady, Žiži z Casino de Paris, oh. Samý známý tváře. I ten je mi povědomý. Ale tohle neznám, toho mladýho. Jo, ten druhej to jo, tohle jo. A tady slavná Zita. Ty vole, je pořád stejná. I podpis má stejný. Zita Kabátová. Papoušky už se přece dávno nenosej. Pane Jonáš. Já. Lezmeš. Co? Lezmeš vzhůru. Já nejsem na řadě. Zkušební komise čeká jenom na vás. Nevidím rozsvítit. Aha, zmizte, běžte. Je tady zase nějaký buraž, co chce dělat kariéru. Pospíšte si. Pan Jonáš přichází. Spíš leze.
Dobrý večer. Máme velmi málo času. Komika, ironie, groteska, humor, satyra, nadsázka, to jsou mé hřivny. A doufám, že vaše očekávání nesklamu a že metu, kterou jsem si umínil do síci, budu důstojně a ze všech sil reprezentovat. Nechme toho, blávolení. Já jsem čistě myslel, jakože... Dobrá, tak běžte a ukažte nám, co umíte. Chtěl bych být alchymistou s tou černou kuchyní. Milovat panu čistou dřív, než první ušpiní. Jednou bych našel zlato ve svojí křivuli a ta pana by mi za to zlato byla po vůli. Chtěl bych být vedešníkem a maličký mít krám, v tom krámě nevelikém žít se svou touhou sám. Nejhezčí tata v nitci bych líbal podnají, tak jak to všichni ve dešníci v kraji dělají. Já chtěl bych být mašinfírou a vlastnit mašinu a jezdit s pevnou vírou, že se jednou vyšinu. Potom se svým strojem, že dojedu až k vám a na tebe, že s tím strojem dojem udělám. Oh yeah. Chtěl bych být varhaníkem ve výšce malebné. Kostel neveliké, má ti písně velebné. Sází se o půl klenby, že kdo by uviděl, na kostelníkou dceru ten by věru záviděl. Oh yeah. Měl bych být bernardínem, má na krku mý sud, a opíjet se vínem, ale přitom zůstat chuť. Hledal bych slečny s přehlem a sněhem zaváté, jedne, hle, hle, na co čekáte. Chtěl bych být s odpuštěním i šokem v tiskárně, který si v tisku dením prý počíná nezdárně. Jen jedno dívčí jméno vytisknu červeně a to jméno bude potěšeno a já neméně. Bych být komponistou a skládat písničky a složit jednu jistou pro dvě jistý maličky a dítě dětí tomu, že tomu do půli padlo a ty pany by mi za ty noty byly po vůli. Hodíte se nám. Budete zpívajícím metařem. Čímže budu? Ozdobou naší akce Jásací ulice. A kazetku s hudbou. Řeči smutné o tom, co bude potom, až budu sám. Ztratila si včera klíč, dnes ideál. Všechno je pryč, kdo by se smál, proto vím, že se sluší mít smutek v duši,
vzlikat a přitom říkat, já rád tě mám. Opuštěné nábřeží, z modravého dýmu chrám, nebo město bez věží. Řekni, co chceš, to ti dám. Zlatý pohár z hermeží, anebo snad z protěží. Bílý šat. A už je tu zas. A zase ty její krávě. Chci ti dám. Akce zpívající ulice se vydařila. A pod mě strach. Co je tohle? A do očí padl ti prach. A tohle jsem si od tebe nezasloužil. To mám za všecko. To mám za všecko. S mamutama na mě, s elefantama. Pane Jonáš, když si ode mě vezmete prášek, tak už to víckrát neudělám. Víckrát? Ty to neuděláš ani jednou, o to se osobně postarám. Vy se mi nelíbíte. Ty myslíš, že se mě líbíš? No, tak hezky. Dej to sem, prosím tě. Zlobíte. Trychtíš mě přines, když vidíš. No tak takhle trychtíš, prosím, ona dá takhle trychtíš. Ale pane Jone, proč to takhle děláte? On já jsem šikanej. No a je to, no. Airwaves s příchutí medu a citronu žvýkáním uvolňuje blahodárnou sílu mentolu, která pomáhá sklidnit váš krk a umožní vám volně dýchat. Já jsem zpívající one man showman a chci ode dneška zpívat jen s tebou, pouze s tebou, Olivie. Já vím, že neumíš zpívat, ale to přece nevadí. Opatřím ti hlas a opatřím ti píseň. Děkuji vám, celou srdce vám děkuji, i vám děkuji. Je vidět, že píseň obstála, že je to dobrá píseň, že je to píseň, jakých bychom potřebovali víc, mnohem víc, 6 nebo 7. Mám zde ještě jednu, kterou nyní na vlastní žádost přidám. Je to milostné dueto. Já nespívám. Ale já zpívám, pane Jonáš, já jsem vždycky měla ze zpěvu jedničku. Akorát jednou, když na mě pan učitel šahal, já to žalovala, tak jsem měla 2. Ale jinak vždycky za jedno, vždycky. Už to mám. Já jsem to viděl v jednom filmu. Vložil jsem do tvýho pohledu modrýho, do tvýho pohledu růži. A já zas bez ptání dala ti do dlaní, dala ti do dlaní sebe. Stáli jsme pospolu na samým vrcholu štěstí. Štěstí. Oči jsem klopila, bledá a opilá tebou. Jsi trochu nesmělá a to mě docela, a to mě docela baví. Ukrývám rozpaky. Ty taky, já taky. Ukrýváme je oba. Ukrývám rozpaky. Ty taky, já taky. Ukrýváme je oba. Thank you.
jsme pospolu na samým vrcholu štěstí. Štěstí. Oči jsem klopila, bledá a opilá tebou. Jsi trochu nesmělá, a to mě docela, a to mě docela baví. Ukrývám rozpaky, ty taky, já taky, ukrýváme je oba. Ty taky, já taky, ukrýváme je oba. A ještě jednou, ukrýváme taky, ty taky, já taky, ukrýváme je oba. A ještě jednou, ukrýváme taky, ty taky, já taky, ukrývá mě Jehova. Ty to má Bolívie. Já taky, ty taky. Elichrová, uklidni se. Teď víš přece, že po růžích se nešlape. No, já vůbec nevím teď, kam jdu. Tam Melichorová, no. Kam já to jdu? No, uvidím. Tak, a je to dobrý. Mně se to zdá zbytečný. Říkám, se mi zdá zbytečný brát si sebou vlastní piano. To přece nikdo nedělá. Dámy a pánové, povšimněte si laskavě tohoto skvělého exempláře. Vzácné dřevo. Nádherně rezonující. Tento skvělý exemplář je na prodej za směšnou cenu 40 tisíc korun, včetně zlatého zubu, který je uvnitř. A jak se tam dostal? Ale to byla jednou taková zábava a pianista vzal špatný akord. Jenže kapelník nebyl žádný prcek. No a? Jo. Prostě ten zub je tam. Jo, to můžu dosvědčit, trachotil nám cestou. Pokoušel jsem se ho vylovit pravítkem, ale chybí mi ta zručnost. Zub sám je 14-karátový zlato a váží 6 gramů. Můžete se o tom přesvědčit, piano je o 6 gramů těžší. Má někdo zájem? Já. Ty bys ho koupil? A proč ho tedy taháme sem až z Vinohrad? No já jsem říkal hned, že je to zbytečný. A proč si rovnou neřekl, že ho koupíš? Proč si rovnou neřekl, že ho prodáš? Chceš slyšet, jak zní? Ne. To má zvuk, ale jak varhaní. To je mi jedno. Já to kupuju kvůli tomu zubu. Tak dobře. 40 tisíc. Plácnem si. Plácnem si. Pánové, nechte toho plácání. Čeká vás tu práce. Je třeba odklidit to piano. Tady budeme promítat záběry z filmu. Svázaná ležím si tu na koleji. V dálce hučí vlak. Říkám si, proč
přejede pomaleji. Kam pak spěchá tak? To syn mi neurval, ruce svázal. A pak se pro jistotu zdejch. Na čele měl Kainův cejch. Vlak v dáli oznamuje, že nikdo nemá ležet na koleji. Hned to bude hned. A já tu zatím tonu v beznaději, kde pak je můj pres. A jestli se nepletu, mašina už je tu, ale kus kufletu nám tady ještě zbývá. To jsou ty takty, který potřebuje můj miláček pres. Když v poslední chvíli mě zachraňuje ze všech možných věd. Nerychrová, brejle. Honem brejle a doženeme ho, mizeru. Ne, pane Jonáš, musí ho navalit cvrčka. Musí navalit. Co jedeme pro něj spolu? Udělám pryznic. Prys co? Pryznic, zábal jenom takovej. Zopovaž se. Ale pane Jonáš, jak malý děcko. Pane Jonáš, uvidíte, že vám to přijde k duhu. K čemu? K jakýmu duhu? K obyčejnému duhu. No. Mluvíš z cesty, Melicharová. Musíme na cesty. Pro cvrčka. Sundej si punčochy. Jo. Nebo aspoň jednu. Na některý řidiče platí sex. Co? No musíš se trochu odhalit. Ale zase nejmoc to by mohlo odradit, víš? Takhle. Připrav se. Připrav se. Prosím tě, nestůj jako kláda a vrť se trochu nějak. Vádět máš, ne děsit. Podívej se, já ti to názorně předvedu. Hle, ta grácie. Pánové, prosím vás, můžete jí vysvětlit laskavě, jak se stopuje? Dávej pozor. Melicharová, hele, co jsme dostali? Jede se. Já budu řídit ty šlap. Ty chceš snad jet někam jinam než já? A jede se.
Pane Jonáš, to je přece... No, no, samozřejmě, dej jim to napřed. Ale... Počkej, počkej. Jsou přece Horažďovice. Tady bydlí ten můj bratranec Karel, co mě kdysi ukrad Svrčka. Víš, já si ho dal do škatulky, jak se sluší a patří, a on mě ho ukrad mizera. A vy ho potřebujete? Jo. Na mezi, mezi dvěma pařezi, událo se, co si, co se zaplatit nedá v penězi. V roztrhaním kabátku hrál tam svoji sonátku, Svrček běda nepostěra, jistě Horačka zná. Večer, když údolí slunce zapadá, celá mez hlaholí, tararara, tatara. Řekla jsem si jedenkrát, ten Svrček mi bude hrát, zkrátka musím toho Svrčka mít. Dát mu malej klavírek do škatulky od Sivek, pak mi bude hudba všude stále znít. Honem, honem, honem. Počkej, teď něco uvidíš. Uvidíš, jak bude Karel překvapený. Melichorová, pojď sem. Uskutečníme schůzku na nejnižší úrovni. Pane Jonáš, máte horečku, naměřila jsem vám 40 stupňů. Koho, Celzia? No, asi toho. Darebák. No. Melichorová, jsi tady? Ale to víte, že jsem tady. Víš to určitě? Přece bych vám to neříkala, kdyby to nebyla pravda. Je. Melichorová, jsi tu? Tu televizi ti dám k příštím narozeninám opravit. Ta bude fungovat, to ti říkám. A to potom budeš koukat, co tam uvidíš. Je, děkuju, pane Jonáš, vy jste tak hodnej. Ale abyste na to zase nezapomněl, jako na ty náušnice. Jaký náušnice, pora? No, přece, jak jste mi dal k narozeninám propíchnout uši a k dalším narozeninám jste mi slíbil náušnice. A pak jste na to zapomněl. A já mám teď ty propíchnutý uši a... Hele, dal jsem ti propíchnout uši, dal. Slíbil jsem ti náušnice, slíbil. Tak co ještě chceš? Ty náušnice. No jo, ale to se na ně nejdřív musí vydělat. Kdo? Kdo? Peníze přece. Karlo? Karličko? Mladý pane, pojďte si zkusit štěstí. Tak na tohle já nejsem. Chce jenom, abyste si koupil los. Je takhle. Když vyhrajete auto, pojedu s váma, kam budete chtít? Tu by se musel vyhrát taky benzín. Určitě vyhrajete i benzín. Máte šťastnou ruku. Kolik to stojí? Kolik dáte? No, neříkala jsem to, že máte šťastnou ruku. Takové krásné náušnice. Když měsíc rozlije světlo své pokraji a hvězdy řeknou,
že čas je jít spát. Pramínek vlasů jí ustřihnu podají, komu no přece ten, kterou mám rád. Pramínek vlasů jí ustřihnu podají, já blázen pospožná, chci si ho dát. Ačkoliv sny se mi zásadně nezdají, věřím, že dnes v noci budou se zdát. O sny mě připraví teprve svítání zpěv ptáků v oblacích a modré nebe. Od vlasů jichž jsem se dotýkal ve spaní, nový den nůžkama odtřihne tebe. A na bílém moždáři do kroužku stočený bude tu po tobě pramínek vlasů. Já nebudu vstávat, dál chci ležet zasněný. Je totiž neděle a mám dost času. Kdo se tě o něj prosí? Teď se kvůli tobě nedovím ani kam letí. Tak tohle jsem si od tebe nezasloužil. To mám za všecko. A budeš vydělávat. Vydělávat. Řeknu ti, s těma náušnicema se mi to nechce líbit, to si ještě rozmyslí. Takovej zloděj, až je na tobě uvidí, ten je nebude odepínat. Ten vezme kudlu a šmik, šmik, bude po uších.
teda to se mi snad zdá. Prosím vás, neviděl... Pane admirál, neviděl... Pardon, vy jste víc panej. Melicharová, posloucháš mě? Žofii Melicharovou, neviděl? Ne, ne, ne. Třeba šla domů. Slečinko, neviděla jste laskavě Melicharovou? Já tam ještě nesmím. Počkat. Kam ještě nesmíte? Do baru. Do jakýho baru? Slyšíte, do jakýho baru? Honolulu. To byla moje největší štace. Vrchol mýho nádherného života. Luxus nad luxus. Vrátnýmu za to, že vám přidržel dveře, jste museli odevzdat svou měsíční gáži. Jeden si tam objednal dva šproty, do dneška je splácí. Deci sodovky, každá bublinka 6 franků. A tam je teď Melicharová. Bar Honolulu, tak tady je to. Tady ta se vyšvihla. Žofie Melicharová. Pane, Inde, halo, kdyby nebylo mě, tak je to úplná nula, povídám. Úplná nula. No, že? To bylo boží hovátko, když jsem jí poznal. Ta žrala všecko syrový, rukama. Přeje si to mladý pán s programem? S programem uměleckým nebo se zábavným? Jaký je v tom rozdíl? Jo, takhle. Tak to radši s uměleckým. Melicharová, já jsem tě poznal. Notte giorno mi ruba di baci. Non volevo renderteli. E per questo aspettavo solo quando tu verrai. Bacia e bacia, baciami di più, quando stasera con amore. Bacia e bacia, baciami di più, fa sorridere il mio cuore. Melicharová. Objednal jste si umělecký.
zábava nebude. Daspetto. Prosím vás, nepijte! Prostě pijte, nepijte, co mám teda dělat? Teď mluvíš jak blázen. Pijte, pijte. Proč jsi prvé říkala nepijte? To jste se přeslech. Pijte a uleví se vám. Pane vrchní, ještě jeden sekt. Ona říkala pijte a uleví se vám. Je to ulice, poslední
tvůj okno zasíná, svítí jen kousek. Svítí jen kousek měsíce. V dálce slyším řeku hučet a se zbraní sečnou. Vyřizuju starý účet s jednou mladou slečnou. Co se stalo, to se stalo, všechno se mi vyčet. Dítě už se počůralo a přestalo křičet. Podivná je to hodina, podivný je to svítání, ten, kdo tou dobou vzpomíná, těžko se tláčí. Těžko se pláči ubrání. Lehká slečna sebou řízla, svět se krví zalil a já marně hledám písla, který by mě zbalil. V dálce kdosi přejel bejska, už se rozednívá. Z vlčích máků barva prejská, polníků rád zpívá. Podivná je to hodina, podivný je to znamení, kdy padne i ta květina a nartech úsměv. A nartech úsměv z kamení. Jedovatá moucha vzučí svojí píseň tesknou a mě příchod rána mučí, oči se mi lesknou. Děsí mě, jak i ta moucha dovede se dívat. Teď, ať nikdo neposlouchá, já si budu zpívat. Hodina je to hodina, do očí padá prach tamou, ten, kdo tou dobou vzpomíná, na slzy oka povejdou. Těžko se pláči ubrání, upadne i ta květina, podivný je to zvídání, podivná je to hodina. Melicharová, vrať se, to byla jenom taková legrace. Trně se hoří. Melicharová, ty hulíš. Tak to jsem se dočkal. Je to mi scházelo ještě. Je, tamhle. Pane Jonáš, já vám zapálila čaj.
Tenhle ten sen není nejhorší. Do toho budu chodit. Těch ženských. O sobě myslí hvězda jedna filmová. To byl teda zlej se. Poslední dobou mě nějak píchá v zádech. Paní, neviděla jste Žofii Melicharovou? Já jí trochu vystrašil a ona mě utekla. Ale pane Jonáš, to jsem přece já. Vy? A kdo jste vy? No přece Žofie Melicharová. Vaše. To není pravda. To ne, vy nejste Žofie Melicharová. Melicharová je mnohem krásnější. Já ji najdu. Se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct. To už se stává. Bude to tím, co dobře vím, že jsi ta pravá. Má rozkomilá líka, má
jeden cíl, který by byl tak trochu nás. Za sto let či za hodinku pouho, dojdeme tam, kde kine nás, sen, který zná. Tam, kde je veselo a jak se zlatejch cívek, hudba se odvíjí a hladí duše dívek. Tam jednou dojdeme, když půjdem za svou touhou. Možná, že hned za sto let, jo, mír.